Toulouse, Riga, Karlstad, Tokio, Sevilla. Česká televize Ostrava uvádí mezinárodní magazín Evropského sdružení regionálních televizních studií Circom Regional, Místo zvané Evropa. Problém jménem Žirinovský. Sny o říši. Co je demokracie a co je diktatura? To jsou dvě různé formy vlády. Mohou se líbit nebo nelíbit. Vůči myšlenka nemusí padnout, musí jen fungovat. V Rusku se projevil nový nacionalismus a znepokojuje téměř každodenními výhrůžkami celou Evropu. Toto jsou stoupenci Žirinovského, muže, který prahne po změně hranic v Evropě a slibuje Rusům připojení poloviny Polska a rozšíření ruského impéria až ke Středozemnímu moři. Nacionalisté se uchytili také v Sankt Petěrburgu, starém revolučním Leningradě, v nejvzdělanějším a na první pohled nejzápadnějším ruském velkoměstě. Počet lidí, kteří chtějí po pádu sovětského impéria hájit ruskou říši, stále stoupá. Charismatický vůdce nacionalistů oficiálně liberálně demokratické strany Ruska Vladimír Adolfovič Žirinovský bývá v Evropě srovnáván s Hitlerem. V parlamentu má čtvrtinu hlasů. Ne nadarmo se šíří obavy, že by mohl následovat po Jelcinovi jako prezident atomové velmoci. Křiklouna Žirinovského zastupuje v Sankt Petěrburgu klidný, nenápadný čtyřicátník Jurij Kuzněcov. V ruském trestním zákoníku máme báječný paragraf číslo 74. Dosud se používal jen v procesech proti antisemitismu. Když jsme teď u moci, použijeme ho i proti protiruskému separatismu. Rusko přetrvalo 1000 let. Všem bylo dobře. Situace byla příznivá i pro Tatary a Židy. Ale propaganda protiruských separatistů rozvila náš stát. Je to tragédie. Není důležité, zda se jedná o Židy nebo o komunisty. Podstatné je jen to, že my nemůžeme bez povšimnutí trpět takový rozvrat. Zde dělo není v tom komunist, jevrej, a dělo v tom, že nemůžeme dopustit rozrušení naší rodiny. A raz my to nemůžeme dopustit, znači my musíme nakazovat. Proto musíme rozvracení státu trestat. I když většina Židů spadá pod paragraf 74, nesvědčí to o antisemitismu. My prostě bojíme se s těmi separatisty, kteří rozvalují naši državu. Při těchto slovech zůstává Kuzněcov zcela klidný. Snad si ani neuvědomuje, jak hrozné věci vyslovil. Liberální demokrat. Mladí i staří, především prostí lidé, všichni mu tleskají. Od holokaustu uplynulo 50 let. Od mýtu nového ruského člověka ani ne desetiletí. Nacionalisté udělali znovu z Židů nepřítele. Svou existenci kolem synagogy hájí Židé v Sankt Petěrburgu po 300 století. Před několika roky tu žilo 100 tisíc Židů. Polovina z nich byla postupně přinucena emigrovat. Měli zde vždycky tvrdý život, jak za carů, tak za sovětského režimu, ale snad nikdy nebyli tak zakřiknutí jako dnes. Asi budu muset časem odejít i já, říká šéfredaktor časopisu Něva. Všechno se dá přežít, boj proti vládě, proti státní i tajné policii, i žalářování. Ale proti vlastním lidem se bojovat nedá. Pokud si lidé zvolí Žirinovského a fašismus, nemůžeme proti nim bojovat. Ruský nacionalismus má ještě druhou stránku. Tvrzení o domnělém komplotu mezinárodního kapitalismu. To je starý fašistický recept, ale tady je promíchán s ruským mýtem kolektivismu. Trvá od středověkých vesnic přes komunistické zpracování. V tom spočívá strategie nacionalistů. Také demokracie je jednou z forem diktatury, tvrdí Kuzněcov. Diktatury mezinárodního kapitálu. Vím už, jak se lidé dostávají do parlamentu. Je k tomu především zapotřebí hodně finančních prostředků. Poslouchá se to skoro tak, jako by hovořil o tomto muži Marku Goriačevovi.
Pracoval v USA v předvolební kampani, vystupoval v televizních šotech. Mladého reformátora stělesnění nového ruského bohatství nenávidí především nacionalisté a závidí mu. Byl to Koryačev, který Žirinovskému po provokativním napadení v parlamentu uštědřil políček. Považuje nacionalisty za obtížný hmyz a předmětem jeho zájmu je ekonomika. Jsem proti srovnávání s minulostí. Žirinovský není Hitler, Rusko není Výmarská republika. Zde se prostě provozovala rozporuplná hospodářská politika. Pro přechod od socialismu ke kapitalismu bychom potřebovali rozvážnou a moudrou politiku. Teď se musíme zbavit neschopných, nedbalých politiků, kteří naši zemi ochromili. Взяли, они практически остановили страну. To je rozhodující bod. Šílené nacionalistické ideje jsou pouze útěkem před nezdařenými reformami. Proto se daří shromažďovat zbídačelé lidi na manifestacích a vzbuzovat v nich nenávist vůči Západu, vůči nesplněným slibům o štěstí a blahobytu. My jsme ale také neudělali nic proto, abychom splnili podmínky, které nám Západ položil. Neprovedli jsme dosud reformy. Podmínkou bylo, až zavedete nové reformy, my vám pomůžeme. Ale my s tím ještě nezačali. Proč by měl někdo házet peníze do bezedné studny? To už je pryč. Já sám bych této zemi nedal jedinou kopějku. Koryačev, zděšen ekonomickým vývojem, upustil od svých obchodů s nábytkem, přestože z nich úspěšně zbohatl. Další postupovali podobně. Ti, kteří vsadili všechno na jedinou kartu, na reformy, intelektuálové, bývalí disidenti, už nevěří, že by Boris Jelcin ještě mohl reformy prosadit. Jurij Vdovin z Komise pro svobodu tisku hodnotí Jelcina jako typickou osobnost stranické nomenklatury. Těžko může pochopit, co je svoboda myšlení a projevu. Říká, sám jsem mu předával zprávu naší komise. Výsledek se rovnal nule. Pojem politická svoboda je pro bývalé sovětské občany něco nepochopitelného a snad i zbytečného. A tak se valná většina obyvatelstva nemůže nadchnout pro princip svobody myšlení, když ku příkladu nemá zaručenou denní dávku chleba. Mnoho z nich nechápe, že blahobyt je založen i na svobodě ducha a volnosti projevu. Sankt Petersburg se dnes vyznačuje kriminalitou, korupcí a přehmaty. Veškerou naději na rozvoj brzdí skutečnost, že chybějí mnohé zákony, chybí uvědomělá svoboda jedince i prostředky pro její zajištění. Žijeme v nebezpečných časech, říká řidič Archipov. Mám neustále starost o svou rodinu, nemohu ji nechat samotnou. Už se pokusili vykrást nám byt, ve kterém není ani ve dne bezpečno. Před měsícem byla žena mého dobrého přítele přepadena uprostřed města v 8 hodin večer. Svlékli ji, takže se musela vrátit domů nahá. Dřív se nic takového nestávalo. Jak máme být klidní? Může se stát, že přijdeš domů a zjistíš, že byt je prázdný a rodina povražděna. Situace je deprimující. Naše policie není připravena pracovat za takových podmínek, jaké jsou obvyklé mezi svobodnými lidmi. Navíc je policie zkorumpovaná a ještě napomáhá kriminálním živlům. Ona v značitné stupni akcuje sama korumpovaná nebo svázaná s přestupným mírem. Za takových okolností se sotva kdo může divit, když mladý důstojník se slušným vzděláním volí radikálního Žirinovského. Proč? Protože zcela osobně řečeno mám těch nepořádků plné zuby. Podobně smýšlí většina příslušníků slavné Rudé armády, ještě nedávno všemocní, dnes trpí frustracemi a malými platy. Volil jsem Žirinovského, říká Michail Fesenko. Hájil Leningrad, bojoval o Stalingrad, má četná zranění a spoustu vyznamenání. Ne proto, že bych mu nějak zvlášť věřil, ale poněvadž jsme se museli zbavit Gajdara. Kdysi se volalo do boje, za vlast, za Stalina.
Ale Stalin už není. Neexistuje také socialismus ani žádný ozbrojený nepřítel. Nový nepřítel Ruska se jmenuje inflace. Inflace? Rozumějte, pro lidi je reálné jen to, co dostanou koupit v obchodech. A co k tomu může říct Jelcin? Demokracie. To, co udělal Jelcin v Bílém domě, je zločin. Nemyslím si, že Žirinovský je fašista. Je možné kohokoliv obvinit z čehokoliv, ale to si pak musí každý ověřit. Proto život ukáže. Nevím, jak to mám říct. To je první reakce studentky Julie. Každopádně není dnešní život hezký. Žirinovský? Ano, jistě, že jsem o něm slyšela. Mladí mají na Žirinovského různé názory. Někteří jsou pro něj, jiní méně. Mně se nelíbí. Nelíbí se mi jako takový a také se mi nelíbí, co chce dělat. Stejně jako mnoho starších a zkušenějších ví Julie jen to, co nechce. Sankt Petersburg, Leningrad. Statečné město, které odolávalo německému obklíčení více než 900 dní, slavilo přednedávnem 50. výročí svého vítězství. A přece, lidé v tomto hrdém městě nevědí, jestli na to mají být pyšní. Právě teď jsou znovu v tísni. Doléhá na ně budoucnost, která neslibuje nic moc dobrého. My, synové strastiplných let Ruska, nic nezapomeneme. Roky, které všechno změnily v popel. Jste předzvěstí šílenství nebo naděje? Tak to napsal v roce 1914 petrohradský básník Alexandr Blok. A právě zde, zatímco v Sarajevu běžela předehra první světové války. Shodou okolností dnes odtud hrozí Vladimír Žirinovský další válkou, pokud by Evropa napadla jeho srbské spojence. Není co dodat. Pobaltí, nový strach. Uplynulá zima byla v Evropě plná překvapení, jako by se povětrnostní poměry chtěly přizpůsobit politickým. Začátkem zimy převládalo v pobaltských státech jarní počasí, ale potom v prosinci po volbách v Rusku zasáhla studená vlna všechny pobaltské republiky, Litvu, Lotyšsko i Estonsko. Všem se to zdálo samozřejmé, byla zima a ta rovněž ovládla politické vztahy. Koncem ledna se dělo mnoho vzrušeného v litevském parlamentu, zejména pokud jde o vztahy k Rusku. Situaci rozvířil ministr zahraničních věcí Ruska Kozyrev prohlášením o zájmech Ruska v Pobaltí. Poslanec Romuldas Ozolas, představitel středu a jeden z iniciátorů vzrušených jednání v parlamentu, musel uspořádat hned několik tiskových konferencí. Domníváte se, že z ruské strany hrozí pobaltským zemím nové nebezpečí? Ano, nové nebezpečí je nanejvýš pravděpodobné. Už dříve se objevily příznaky změn v politice vůči pobaltským státům a Kozyrev dal nyní jasně najevo vzrůstající agresivitu proti nám. Je to spojeno s výsledky voleb v Rusku. A jak se projevuje změna ruské politiky vůči Pobaltí? Rusko dříve operovalo zaběhanými diplomatickými zvyklostmi na obou stranách. Teď otevřeně prohlásilo, že má v Pobaltí životně důležité zájmy, které přetrvaly staletí a zůstanou i nadále. Bez Pobaltí prý Rusko nemůže přežít. Dále tvrdí, že ruské vojenské jednotky by stejně musely zůstat v baltských republikách. Je to proti nedávné minulosti zcela nový trend. Dosud platilo, že vojsko se stáhne z Lotyšska a Estonska. A za třetí. Rusko vyslovilo požadavek dvojího státního občanství. I to je novinka. Vede Rusy žijící dosud v těchto státech k agresivnějšímu chování. Žymiai agresyviau.
I poté, co se pobaltské republiky staly nezávislými, je nutno pozorně sledovat výkyvy politického barometru v zemi Velkého bratra. Proto se nedávno setkali šéfové vlád a ministři tří států, aby zhodnotili novou situaci. V litevské zahraniční politice má zásadní slovo ministerský předseda. Obezřetně a pozorně sleduje vývoj vztahů s Ruskem. Věřím, že teď na konci 20. století je svět jiný a nechtěl bych mluvit o nebezpečí otevřeného útoku. To pokládám za vyloučené. Po 31. srpnu minulého roku, kdy Litvu opustili poslední ruské vojenské vlaky, jsme dosáhli v našich vztazích nové úrovně. Ruští politikové, kteří je nepochopili, se znovu a znovu pokoušejí prosazovat své imperiální tendence. Měli bychom ale rozlišovat proklamace jednotlivých politiků od prohlášení ruské politické garnitury. Přirozeně nás zneklidňuje úspěch pana Žirinovského ve volbách. To však nedělá starost jen nám, ale také našim sousedům a celé progresivně smýšlející světové veřejnosti. Přitom se musí však brát v úvahu i to, že mnozí seriózní politikové nemají v úmyslu počítat nás, pobaltské státy, ve svých prohlášeních k východu, i když je považován za vlivný region. Po letech byla letos v Litvě příznivá zima. V bytech dostatek teplé vody, benzín a paliva jsou dodávány bez výpadků, přestože Litva zůstává závislá na dodávkách ropy a plynu z Ruska. A na otázku, zda mají obavy z politiky Žirinovského a jeho stoupenců, odpovídají obyvatelé Vilniusu rozdílně. Dobrý den, chtěl bych se vás zeptat, co si myslíte o Žirinovském? Myslím, že není úplně zdravý. Měli by ho poslat na léčení. Může se Rusko znovu pokusit přičlenit k sobě Litvu? Myslím, že ano. Věřím, že toto nebezpečí je zcela reálné. Věřím, že takové nebezpečí nehrozí. Nikdo nedopustí, aby se splnily výhrůžky Žirinovského. Jestli se Žirinovský stane prezidentem, pak ano. A teď žádné nebezpečí? Momentálně žádné. Na někdejší budově KGB ve Vilniusu je upomínka na dobu sovětské okupace. V letech 1940 až 1953 bylo v Litvě zavražděno nebo zavlečeno na Sibiř asi 300 tisíc lidí. Dnes se bývalí političtí vězni vrátili do žaláře KGB. Protestují proti podezřelé možnosti, že by archívy KGB mohly být zničeny. Myslím si, že Žirinovský byl nastrčen radikálními pravičáky, pokud je tak můžu nazvat, ve skutečnosti německými a ruskými nacisty. Vyslovuje podivnou domněnku bývalý politický vězeň. A pokračuje ve svých vývodech. Ruští radikálové si říkají ještě komunisti, ale jsou to nacisti. A Žirinovský je jejich mluvčí. Jinak by neměl takový úspěch. Je to figurka nastrčená komunisty a je strašný. I když už byly vzneseny požadavky, aby se zřekl svého mandátu a byl zajištěn, je na druhé straně podporován svými stoupenci. Bude to ještě tvrdý boj. Na ulicích Sankt Petersburgu už dnes snad nejsou fronty na chleba a salám, ale za to stojí před sociálními úřady a charitativními institucemi. Rozdělují se tu oděvy, svačiny a vyplácejí se sociální podpory. Národ bohužel zůstal hladový. Proto mají ideály komunismu stále své přívržence, pro které zůstává komunistická éra spojena s blahobytem. Mléko a maso z Pobaltí, obilí z Ukrajiny a Kazachstánu. Okrajové země by měly dále živit věčně hladového Velkého bratra. V Rusku i nadále přetrvává touha po Velké říši. Proto Rusové žijící v pobaltských státech hlasovali pro Žirinovského.
V doktríně komunismu a bolševismu je mnoho zkreslených a překroucených pouček. A právě takové zkomoleniny dnes předkládá Žirinovský veřejnosti jako své názory. I kdyby se zkompromitoval ještě více a musel opustit politickou scénu, jeho slova o ruské strategii doma i v zahraničí budou platit i nadále. To, co se 70 let pěstovalo a šířilo po světě, nemůže jen tak zmizet ze scény. Právě za komunismu byla výrazně podporována idea velkého ruského impéria. I proto beru úspěch Žirinovského naprosto vážně. Mnozí z těch, které jsme oslovili na ulicích Vilniusu, nebyli ochotni se vůbec vyjádřit k danému tématu. Muzeum, nedávno zřízené v bývalém vězení KGB, vypovídá o odporu proti sovětskému režimu. Přetrval více než 10 let po válce. Dnes už je to historie. Muzeum vyhledávají nejen veteráni, ale také turisté, kteří se setkávali s podobnými horory jen v bývalých nacistických táborech. Ruské nebezpečí je na blízku. Pocítili bychom je, až v Bělorusku zatknou vůdce litevských komunistů a pošlou je k nám. Pak bude jasné, že Bělorusové zcela otevřeně podporují Žirinovského. A my máme s Běloruskem 700 kilometrů společných hranic. Dlouhohledaní šéfové litevských komunistů byli brzy na to zatčeni a posláni do Litvy. Ale za to byli běloruský předseda vlády a ministr vnitra nuceni odstoupit. Litevským komunistickým představitelům byla kladena vina za krvavý puč ve Vilniusu 13. ledna 1991. Jím chtěla ruská armáda zabránit vzniku samostatné Litvy. Poté, co se nezdařil útok na parlament, obsadili komunisté za podpory zvláštních jednotek ruské KGB, rozhlas a televizi, vysílač, dům tisku a další budovy. Z litevské strany tehdy nepadl ani jediný výstřel. Po druhé už k socialistické revoluci nedošlo. Ruští vojáci, kteří obsadili důležité budovy na více než 200 dní, je nakonec museli opustit bez boje. Ale předtím stačili zdemolovat budovu televize a její studia. Zničili všechno, co se nedalo ukrást. Tak vypadalo zpravodajské studio, když je opustili vojáci. Dnes se odtud už zase normálně vysílají zprávy a další pořady. Pobaltské státy by mohly být už brzy připraveny ke vstupu do Evropské unie a dalších mezinárodních organizací. Pro Litevce je to zároveň životní otázka jejich bezpečnosti. V tom jsou všichni litevští politici zajedno. Musíme myslet na bezpečnost naší země. Je nutné, aby všechny tři pobaltské státy skoordinovaly snahy o zajištění bezpečnosti. V tom jsme už udělali výrazný pokrok. Chceme s našimi sousedy vytvořit společnou mírovou koncepci k zajištění východních hranic. Nejdůležitějším bodem bezpečnosti v naší oblasti je však integrace do evropských hospodářských a obranných struktur, především obchodní smlouva v rámci Evropské unie. Pirmiausia, Europos Sąjungoje laisvos prekybos sutarties.
Chceme se pokud možno co nejrychleji připojit k programu NATO. Spojení s NATO je pro Litvu nutností a naše přání by mělo být akceptováno. Věřím, že podíl na programu pro partnerství a spolupráci je dnes minimum, které by mohlo uspokojit jak Litevce, tak i ostatní pobaltské státy. Za další, bez vlastní obranyschopnosti se Litva nemůže nijak bránit. Musí mít vlastní armádu a obyvatelstvo musí být připraveno, aby se mohlo hájit. Jinak hrozí nebezpečí, že život tu nebude nikdy klidný. Armáda se momentálně teprve buduje. Jedná se o její struktuře a právních předpokladech, stejně jako o postavení armády ve společnosti. Litevský prezident Brazauskas podepsal v Bruselu jako první vládní činitel zemí bývalého Sovětského svazu smlouvu s NATO Partnerství pro mír. Přesto všechno jsou Litevci znepokojeni novým sbližováním Ruska a Německa. Obávají se nové varianty paktu Stalin-Hitler, který v roce 1939 nadlouho rozhodl o osudu Pobaltí. I když se nejedná o žádnou variantu tohoto neslavného paktu, já věřím, že něco existuje. Sousedské vztahy mezi Ruskem a Německem mi připadají silné, zvlášť když v Německu je právo a politika silnější. Ale dříve nebo později se budou politické linie v Rusku a v Německu rozcházet, protože jejich zájmy nemohou vycházet ze stejných principů. Ještě tomu tak není. Možná až tehdy, když v Německu vyhrají volby lidé typu Žirinovského, pak by byl podobný vývoj možný. Evropa je dnes úplně jiná než kdysi. A evropská politika nebude záviset jen na Rusku a Německu. Spojené státy, Francie a další země se teď také angažují. Proto si myslím, že v Evropě bude více států garantů politické stability. Integrace a zřízení nových obranných struktur v Evropě je pro všechny země nanejvýš důležité. Proto také pokládám za nemožné, že by se mohly opakovat historické události, k nimž došlo před rokem 1940. Dnes nežije v Pobaltí nikdo, kdo by nezažil okupaci, kromě kojenců. Otázka bezpečnostních záruk není pouze komplexem malé země. Lidé by chtěli žít v bezpečné Evropě. Co si myslíte o Žirinovském? Vůbec se mi nelíbí, je to fašista. Myslíte si, že Rusko pro nás představuje nebezpečí? Přirozeně. Rusko je pro nás stále nebezpečné a vždycky bude. Na to nesmíme zapomenout. Taková slova neznějí zrovna příjemně, ale je to politická realita dnešního Pobaltí. České znění připravili Hana Černá, Milan Polášek, Miroslav Kudela, Radka Mušálková a Vladimír Štvrtňa. Česká televize 1994.